z toho <laughs> Není. Nemůžeme být. Myslím si, že jasně dokladem je teďka rozpoložení v kabině prostě, jo. Tady to není, bych řekl úplně, jako, že by to bylo spokojený, prostě je to už určitý, určitá míra nastranosti, protože to jsou utkání, které já teď vůbec neberu, jestli to je Plzeň, jestli to je Zlín, jestli to je Brno, jestli to je Hlava, prostě v tom utkání my ho máme, my ho máme vyhrát, prostě takovýhle utkání a jednoznačně. Prostě Plzeň se možná přidala s určitým záměrem, Uh, my jsme si jasně řekli, že se nebudeme za každou cenu hnát za prvním gólem, počkáme si na tu příležitost, ta přišla poměrně záhy, to jsme nevyužili, ale ten gól jsme dali prostě trošku, jsme se dostali do té výhody a se stejným cílem jsme šli druhého poločasu, ty šance tam bylo, bylo jich moc a ten druhý gól jsme nedali a prostě to jsou naše zápasy, potom soupeř, ne, ani nevím, já jsem to neviděl, ale až pro mě nepochopitelná ta branka, prostě z brankový čáry, odcentrovaný balon, nedohraný, prostě jednoduchá situace na zadní tyč, zase odražený balón přesně k soupeřovým nohám. Nejde to, nejde to s náma, jakoby, je to už hodně zápasů, je to podobný vždycky ty zápasy, máme, tady, tady to musíme jednoznačně zvládnout, i s ohledem na kvalitu Plzně, na ten výsledek prvního zápasu, dneska jsme měli vyhrát to utkání větším rozdílem a postoupit. Z mýho pohledu odehrál velmi dobrý utkání a by tam vydržel 55 nebo 60 minut, tak odehrál to máš chorý na hrotu, na hrotu, protože tam udržel spoustu těžkých míčů. My jsme to měli malinko jednodušší, možná díky němu, protože taková ta typická kombinace Olomoucká byla trošku možná odbouraná, hráli jsme to víc, víc jednodušeji a díky němu jsme urávali ty balony. že jsme se dostávali jednoduše do té horní pozice, tam jsme to získávali, ty održené balóny, takže myslím si, že tady v tom odvedl velmi dobrou, velmi do, dobrou práci. A z mýho pohledu, byť hodně lidí, tak jak jsem to slyšel z tribuny nesouhlasně, tak si myslím, že i Kuba Petrik ty odvedl velmi slušný zápas. Prostě, jeho, nechci říct na jeho poměr, nechci to porovnávat, relativizovat výkonnost hráče, to znamená, máme na, na, všechny stejný, stejný měřítko, myslím si, že tam udělal zase obrovský množství náběhů, obrovské množství aktivity pressingový, takže byl poctivý i dozadu. Bohužel chybilo tomu jediný. Měl dát dva góly a dneska by byl oslavovaný.